Dobrý den, jsem rád, že se opět po týdnu vidíme u Expressu města Hradec Králové. Na úterním jednání zvolili královéhradečtí zastupitelé nové vedení města. V jeho čele bude poprvé v historii Salonu republiky žena Pavlína Špringrová. Primátorkou statutárního města Hradce Králové byla zvolena kandidátka doktorka Pavlína Špringrová o 24 hlasů. Prorektorka Univerzity Hradec Králové a předsedkyně Hradeckého demokratického klubu získala 20 hlasů od 34 přítomných zastupitelů. Je to úleva, že se nám podařilo vyřešit tu situaci, že máme snad dobrou a kompetentní vládu pro naše město na příští 4 roky, takže jsem ráda. Vládnoucí koalice, složená z Hradeckého demokratického klubu a TOP 09, ODS, Pirátů, Změny pro Hradec a Zelených a Rozvíjíme Hradec, má v 37 členem zastupitelstvu většinu 21 hlasů. V opozici skončilo hnutí ANO spolu s SPD. Nikdo nemůže od nás očekávat, že opozice bude jenom ticha a nebude dávat své názory najevo. Jsme tu pro všechny lidi a pro ty, co nás volili. Chceme, aby slyšeli náš hlas, chceme, aby lidé z Hradce Králové měli pocit, že mají zastání i z té opozice. Zvoleni byli i náměstci a radní. Prvním náměstkem se stal Miroslav Hloušek. Dalšími řadovými pak Lukáš Řádek, Pavel Vrbický, Ilona Dvořáková a Adam Záruba. Radními byli zvoleni Alexandr Hrabálek, Oldřich Vlasák, Arnošt Urban, Aleš Dohnal a Jan Holásek. Mezi priority nového vedení patří co nejrychlejší přijetí územního plánu a výstavba dostupného bydlení. Patrik Jandejsek, televize V1. V pondělí uplynulo 62 let od největší železniční nehody na našem území. U Stéblové na Pardubicku se v pondělí 14. listopadu 1960 srazil osobní vlak jedoucí od Liberce a Hradce Králové s motorákem směřujícím od Pardubic na Hradec. Při neštěstí zemřelo 118 lidí, dalších 110 lidí bylo zraněno. Tragédii nedaleko místa nehody připomíná žulový pomník. Další etapa modernizace železniční tratě mezi Pardubicemi a Hradcem Králové je u konce. Správa železnic uvedla v úterý do provozu nově vybudovanou druhou kolej mezi Rosicemi a Stéblovou. Vlaky tu tak budou moci jezdit až 160-kilometrovou rychlostí. Zároveň se otevírá první nástupiště v Rosicích. Zmodernizovaná je i přidružená infrastruktura a zázemí pro cestující. Rekonstrukce trati mezi krajskými městy by měla být kompletní v příštím roce. Už po 8. se v Aldisu uskutečnila prezentace středních škol a zaměstnavatelů. Tu pořádá Krajská hospodářská komora Královéhradeckého kraje. Na dvoudenní výstavu zavítala více než tisícovka žáků. Od září až do poloviny listopadu se ve všech okresních městech Královéhradeckého kraje mohli na prezentacích inspirovat deváťáci, kteří v příštím roce nastoupí na střední školu. Poslední pátou zastávkou této výstavy byl Hradec Králové. Si opravdu přál, aby ten dnešní den byl pro studenty nejenom chvilka volna ze školy, když se budou podívat na výstavu středních škol, ale aby to znamenalo pro ně posun pro budoucí život. V kongresovém centru na příchozí čekalo více než 70 vystavovatelů. Ten výběr probíhá z nějakého širokého ranku možností a pak se to postupně zužuje do nějakých třech favoritů. A já věřím, že třeba tady ty akce přispějí k tomu, že si ty rodiče s dětmi vyberou společně, kam dát své přihlášky, na jaké školy se přihlásit. Něco jsem vybírala, ale jakože úplně ještě nevím. No. Je to tady hezký, akorát je tu hodně lidí. Už jsem si vybral několik škol, na které bych chtěl být, takže jsem šťastný. Pokud jste výstavy v Královéhradeckém kraji propásli, můžete se vydat ještě do Pardubic, kde se v pátek 25. listopadu pod taktovkou Krajské komory Pardubického kraje uskuteční burza škol. Patrik Andejsek, televize V1. Výstava škol nám zakončila dnešní díl. Díky za pozornost a příští týden opět na viděnou.